Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Tentokrát se vrátíme v podstatě tam, kde to všechny ty moje let's play začínaly. Ne, nebudeme hrát FTL ani Minecraft, ale budeme hrát sérii, která je mému srdci snad úplně ze všech sérií nejblíž, myslím tím videoherním sériím. Je to série Halo, tentokrát ve verzi pro Xbox One, což znamená Halo The Master Chief Collection, což je ultimátní sbírka všech 4 her, včetně multiplayeru a podobných věcí. Navíc jsou tady playlisty, které jsou úplně úžasné, protože si můžete zahrát nějakou věc, kterou byste třeba jako dlouho hledali v menu, museli přehazovat disky a tak. Takže například pokud si chcete dát nějaký epický bitvy, tak si dáte tady jenom Epic Battles. Tady můžete bojovat třeba jenom proti potopě, pokud teda někdo chce, mně přijde potopa osobně strašlivě otravná, ale budiš. A nebo tady pokud si chcete zajezdit a zastřílet stančíků, můžete si prostě vybrat, co chcete, a každý si tady najde nějaký svůj oblíbený playlist, tím jsem si 100% jistý. No a já teda začnu kampaň. Wolf měl velmi dobrý postřeh, že kdybych hrál na Legendary, tak bych se dost pravděpodobně hodně někde zasekával. Zkoušel jsem to na nečisto a zasekával jsem se hodně, první mise mi trvala nějakých 40 minut na projítí a umíral jsem tam víc, než bylo zdrávo. Takže si to dáme hezky na normál a necháme si zapnutý skóre, abychom viděli, jak si vedeme. Pokud budete chtít, abych jel na Legendary, tak řekněme, že si můžu dát nějakou misi na Legendary v livestreamu, nebo kdybych, já nevím, se rozhodl, že se fakt chci potrestat, tak si dám sérii ještě bokem, kde pojedeme v tomhletom. Tady máme na výběr ještě několik lebek, který buď hru stěžujou, nebo nějak obohacujou tyhle ty obohacujou, takže to je nějaký, že když ho trefíte do hlavy, tak je nějaká party, to znamená prostě takový konfety mu vyletěj a prostě udělá se takový jej, a je to strašně vtipný a jo, tohle to dokonce zvyšuje výbuchový rádius, to si nedáme, ale dáme si Grand Birthday Party, protože to je boží, to mám rád. Wow, to je pěkný. Jakmile pokaždý, když se respawnu, tak zmizí mi nějaký tenhle ten, nějaká věc z hadu, neboli ten user interface, no z toho prostě třeba radar, že by mi zmizel, tak. Dáme si tu birthday party, dáme si asi jenom na první misi, teda respektive na to, pokud se dneska dostaneme, když ono se to pak bude, no to je jedno. Takže dáme start. Ano, přemaže se mi tím můj předešlý save a takže první mise je The Pillar of Autumn, což je loď, kterou Master Chief a kapitán Keyes a Cortana unikli z říče. Tady se docela rozchází knižní verze Halo a verze herní, protože v knížce je napsaný, tuším, že prostě Master Chief se tam nalodil při jako útoku na... A já už radši pomlčím. Cortana, all I need to know is, did we lose them? I think we both know the answer to that. We made a blind jump. How did they... Get here first? The Covenant ships have always been faster. As for tracking us all the way from Reach, at light speed my maneuvering options were limited. We were running dark, yes? Until we decelerated, no one could have missed the hole we tore in subspace.
They were waiting for us on the far side of the planet. So, where do we stand? Our fighters are mopping up the last of their recon picket now, nothing serious. But I've isolated approach signatures for multiple CCS-class battle groups. Make it 3 capital ships per group. And in about 90 seconds, they'll be all over us. Well, that's it then. Bring the ship back up to Combat Alert Alpha. I want everyone at their station. Everyone, sir? Everyone. And Cortana. Let's give our old friends a warm welcome. I've already begun. Attention, all combat personnel. Please report to your action station. Fifth platoon, secure airlocks on deck 11. 14th platoon, rendezvous with 22nd tactical at Bulkhead Charlie 14. You heard the lady. Move like you got a purpose. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. Once again, it is our job to finish what the flyboy started. We are leaving this ship platoon and engaging the Covenant on solid ground. When we meet the enemy, we will rip their skulls from their spines and toss them away laughing. Am I right, Marines? Sir, yes, sir. Damn right I am. Now move it out! Double time! Attention all personnel. We are re-engaging the enemy. External and internal contact imminent. All you greenhorns who wanted to see Covenant up close, this is gonna be your lucky day. Whoa. Sir? Right. Let's thaw him out. Okay. Bringing low-level systems online. Cracking the case in 30 seconds. He's hot! Blowing the pins in 5! Tak, jak jsem říkal, vrátím se k tomu, co jsem říkal před chvílí, tak v knižní předloze, nebo já nevím, jak to říct, prostě v knižce. Ježíš, ale já chci přeskočit ten tutoriál, kurník. Takže ještě budeme se projít tutoriál. No, to je jedno. Zkrátka jednoduše v knižce Pát rýče, nebo Pát cíle, jak se to jmenuje v češtině, tak tam je jasně napsaný, že Master Chief bojoval ještě o vesmírnou stanici nad rýčem, zatímco ve hře Halo Reach je jasně napsaný, že prostě, ne, nepustí mě to prostě. A takže prostě ten... No, umím se hýbat, no, super. Takže prostě ve hře Halo Reach Master Chief je už jako v té kryobedně a prostě chrní už ve chvíli, kdy se nalodí na to. Přičemž v knížkách je jasně napsaný, že Cortana už měl tou dobou v hlavě. Ježišmarja, tohle je ten mod za trest. Tak. Super. Takhle to chci. Takže celá ta hra jako potom v celkovém kontextu vypadá dost blbě. Což mi teďkon hra připomíná, že jelikož je to remasterovaná verze, tak se můžeme podívat pro ty z vás, kteří se nekoukali na mojí sérii z Halo Combat Evolved Anniversary, se můžeme podívat, jak ta hra před 13 lety vypadala. Kdykoliv se nám zachce, tak můžeme udělat toto a vlastně to celý přepnout do toho módu, což je docela zajímavý. Až budeme hrát Halo 2, tak tam je ta přeměna ještě lepší. To uvidíte samozřejmě, už se na to velmi těším, protože je to úplně skvělý.
Tak, teď nás ještě tohleto provedou a už by to mělo být, tuším, všecko. No. Zase to přehodím, abyste se mohli pochlouchat těma efektama i v normálním módu. Sem tam to takhle prostě přepnu, abyste viděli, zvlášť když budou nějaký hodně pěkný scenérie, tak abyste viděli, jak vypadaly i kdysi dávno na počátku. Fakt je to 13 let, co to vyšlo na původní Xbox. A Halo je kvůli tomu moje nejoblíbenější série pro Xbox a asi řekl bych možná... Boom! Kovíci útočí. Protože jsem ji hrál na původním Xboxu, byla to první hra, kterou jsem na Xbox dostal. A byla to vlastně první střílečka, kterou jsem na Xku hrál, takže už z těchto důvodů je logické, že jsem prostě u Halo zůstal a je to moje naprosto maximální srdeční záležitost. A pravděpodobně se tenhle stav nikdy nezmění a každý díl budu očekávat s nadšením. Co ty tady? Co jste další? Tak, už jsme v jídelně, či co je toto? Ne, toto je... Řekl bych... zbrojovna. Nebo zbrojnice, ty zbrojovna. K tomu mluvím. Tak a teď na můstek. Za kapitánem Keesem. Pro všechny, kteří to hrají a nevědí, tak... Tady se skrývá terminál, který vám bohužel v Xboxové verzi otevře... tenhleten... Halo Channel. A tomu trvá strašlivě dlouho, než se natáhne. Což je docela škoda, že to dost přerušuje hru, ale tak... Občas člověk musí zkousnout lecijaká příkoří. A za to je samozřejmě achievement. Těch achievementů je v téhle hře neuvěřitelné množství. To je prostě tisíce achievementů za každou hru, plus nějaký za mulťák. Prostě 4000 vlastně achievementů úplně... v pohodě, 4000 gamerscore. Tak, setkáváme se opět s Cortanou. Tady vidíte, že prostě oni se setkali dřív. Evidentně na to narážejí, že jako už se znají nějakou dobu. A prostě v Halo Reach je ukázaný, že... Sakra, já kecám zase přes video, který bych měl nechat běžet, takže vteřinku. That means you too, Cortana. While you do what? Go down with the ship? In a manner of speaking. The object we found, I'm gonna try and land the Autumn on it. With all due respect, sir, this war has enough dead heroes. I appreciate your concern, Cortana, but it's not up to me. The protocol is clear. Destruction or capture of a shipboard AI is absolutely unacceptable, and that means you're leaving ship. Lock in a selection of emergency landing zones, upload them to my neural lace, and then sort yourself for a heart transfer. Aye, aye, sir. Which is where you come in, Chief. Get Cortana off this ship. Keep her safe from the enemy. If they capture her, they'll learn everything. Force deployment, weapons research, Earth. I understand. The Autumn will continue evasive maneuvers until you initiate a landing sequence. Not that you'll listen, but I'd suggest letting my subroutines handle the final approach. Excellent work, Cortana. Thank you. Are you ready? Yank me. Good luck, Master Chief. Architecture isn't much different from the Autumn's. Don't get any funny ideas. Tyhle ty poznámky mezi Cortanou a Master Chiefem jsou prostě legendární. No a abych to dopověděl, tak tady jsme viděli, že prostě evidentně se znají a přitom ve hře Halo Reach jsme Cortanu doručovali do... Vidíte? Party! Strašná sranda. Takže... jsme Cortanu doručovali teprve na Pillar of Autumn, takže... Tak...
Získáváme nějaké skóre, což se hodí. Jinak pro ty z vás, kteří o sérii Halo absolutně nic nevědí, tak je to o souboji lidí z planety Země samozřejmě a několika vesmírných kolonií. A mimozemské rasy Covenant, v češtině je přeložené jako smečka. A ta se skládá, jak vidno, z několika ras mimozemšťanů. První jsou tyhle grantíci. Jméno jejich rasy opravdu asi nevím. Možná, jako bych si vzpomněl, ale přímě mi to přijde docela zbytečný. A myslím, že to jméno se ani nějak moc extra nezmiňuje nikde. Takže sakra, já myslel, že mám asasiny tímhle. Aspoň v budoucích dílech to tak funguje. Tyhle ty veliký, to jsou eliťáci. Grantíci fungují logicky jako pěchota, protože jich je nejvíc, jsou nejhloupější, takže to prostě vidíte sami to rozdělení, jak to v té armádě evidentně funguje. Eliťáci fungují jako takový důstojníci. A pak jsou tady Huntři, který v tomhle díle ještě neuvidíme. Uvidíme až možná v příštím, ale pravděpodobně až přes příštím díle. To jsou takový obří, de facto živý tanky, ale tanky to nejsou, protože Covenanti samozřejmě i disponují i touto technologií tankovou. Takže to ne. Proč po sobě střílíte? Jste se zbláznili? Pak jsou tady šakalové, to jsou takový borci se štítama. A pak jsou tady ještě jedni šakalové, tuším. A ty zase se specializují na to, že jsou to snipeři. Prostě znáte to. Neutíkej. Jak vidíte, gruntíci příliš rozumu nepobrali. Wow, headshot s puškou, to se mi povedlo. Yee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 
Já jsem fakt úplně zvyklý hrát, jak hraju ty, spíš ty novější díly než tu jedničku, tak je to úplně o ničem jiným. Tak, pistolka, přebiju si toto. Tak, a... Pak poslední, ale jako samozřejmě těch ras tam je víc, ale pro první díl jsou důležitý tyhle tři. Potom jsou tady ještě bruti, to jsou takový obrovský chlupatý něco jako, já nevím. Nevím, k jakému zvířeti to přirovnat na zemi. Řekl bych, jako s hodně odřenýma ušima by to mohl být vlk, ale fakt hodně odřený uši. Spíš mi to připomíná, já nevím. Jak bych to... Fakt těžko říct, jinak tohleto je Overshield, který když vám dojde, ten předchozí, když mi ještě nedošel, což je fajn. Tak vám zvedá o něco štíty, což je fajn. Dokoneme se, jak to tady vypadalo před x lety. Co nám dá, že? Úplně vidím, jak jste z toho úžasli. Wow. No mě pálí dozadu? Vy jste tady taky. Vypnu baterku. Tak, taky by se asi hodilo říct, že tahle hra má ve světě opravdu kultovní statut. Je to z toho důvodu, že přinesla do stříleček velmi mnoho prvků, ze kterých některý dokonce čerpají dodnes. Přinesla
za prvý vůbec takovou nějakou inteligentní představu o střílečkách na konzole. Multiplayer, který byl naprosto úžasný a je dodnes, teda to se musí nechat, taky byl docela jako svého času revoluční. Co se singlu týče, tak tady byly takové hlavní věci jako že tady v podstatě, až teda na ten první level, bojujete ve velkých arénách, který vám nechávají v podstatě volnost na to, jak danou situaci vyřešíte. Můžete celou hru projít pěšky, můžete, pokud v té oblasti najdete vozítko, tak můžete vlastně téměř celý ty oblasti projít i ve vozítkách. Takže opravdu ta volnost pohybu a řešení různých situací je tady hodně, hodně velká. Dál Halo je prostě známý svojí vysokou nadprůměrnou umělou inteligencí. Takže to není takový tupý dav, který můžete znát například z Call of Duty a podobně. Což je poznat teda hlavně na mnohem vyšší obtížnosti, ale nepřátelé na nás nepřistupují ruskou taktikou, nás mnogo, ale prostě jedou nějak postupně, že se vás snaží obklíčit, když mají tu možnost na takovýhle věci. Takže to je rozhodně podle mě přínos. A opravdu ten multiplayer je legendární a dokonce z něj ty dnešní velkolepý a super úspěšný série jako Call of Duty dost čerpají. Pak je tu samozřejmě slavná vertikalita prostředí multiplayeru, taky tady a podobně. Vlastně Halo je opravdu žijící legenda, která je v Čechách fakt dost hrubě podceňovaná. A fakt si uvědomte, když na to tak koukáte, že si díváte na hru 13 let starou, a která prostě doznala změn pouze v tom, že se vzala grafika. Hratelnost se nezměnila. Nic se prostě nezměnilo nějak extra. No, téměř vůbec, jako. Takže pokud vám některé věci přijdou extrémně zastaralý, nebo vám přijdou směšný z dnešního úhlu pohledu, jakože nudný, protože jich najdeme celou spoustu, už jenom to, že se budeme prostě v některých misích třikrát vracet na stejné místo a že ty mise trvají mnohdy dost dlouho, že to není tak intenzivní vojenský zážitek jako CODčko, nebo Battlefield, nebo Crysis, nebo Titanfall, nebo tak něco. Tak. Dobře, tady to nejsou ty dveře, které se dají rozbít. Ty dveře, co se dají rozbít. Takže berte to tak, že prostě sledujete hru, která je stará více jak 10 let. No. Hodil by se granát, který furt nemá. Tak, starý dobrý Rambo styl. Ale samozřejmě všechno se bude zlepšovat, jak půjdeme vlastně s číslováním Halo nahoru. Takže až budeme hrát Halo 4, tak... Čau kucí? Takže až budeme hrát Halo 4, tak uvidíte, že prostě hra je v mnoha ohledech už dost moderní. Tady někde je další terminál. Sakra. Tady? Ne. No prostě někde tady ho najdete v téhle místnosti, pokud se nepletu, možná v té vedlejší. To je celkem jedno. Boom. Ta hra mi prostě kill za toho chlapíka dát nechtěla. Tak.
Ve hře jsou taky dost husté hlášky těch grantíků, který bohužel asi neuslyšíte. Ale věřte mi, že stojí v klidu. Super výbušná hra. Takže tak. Čus, kámo. Tak, kámoš dokámošil. Jukneme se, jak vypadaly tyhle ty temné chodbičky. Držby. Jo, my jsme vlastně neviděli, přátelé, jak vypadaly před těma x lety, takže tady máte pohled na elitáky a grantíky. Vlastně jo, my uvidíme možná ty hantry i v téhle misi. A já jsem nechtěl vyměnit zbraň. Výměna zbraní za ty je sice občas výhodná, ale s ničím se to nemá přehánět a hlavně výhodnost těchto výměn začíná být aktuální až z pozdějších fází hry. Tak. Protože tady nebudou nebude Covenant jediná rasa, řekněme, se kterou budeme bojovat. Ještě tady budeme bojovat proti v potopě neboli Flood. Což je zase parazitický organismus, který vám více popíšu, až to bude aktuální. Do té doby to fakticky nemá nějak extra zvlášť cenu, začali byste se v tom akorát víc a víc ztrácet. A to by byla zbytečně velká škoda. Takže zatím buďte... Ty seš teda dobrý. To bylo dobrý. Takže si na mě počíhat. Chytej. To je, že mi to neukazuje double killy, triple killy a podobně, ale... A jo, tak si umřel. Tak doufám, že si umřel aspoň spokojeně. Jako grantíci, který se tu radujou. Jej! No, co bych vám k healu ještě řekl? Že je to žijící legenda, to už jsem říkal, že krom her došly i knihy, to vám jistě došlo z mého vyprávění. Další věcí, kterou by bylo asi fajn, abyste věděli, je, že hru doprovázeli a... Now would be a very good time to leave. Punch it. Sir, I don't want to die out here. Look! What is that thing, Lieutenant? Hell if I know. We're landing on it. The Autumn! She's been hit! I knew it. The Autumn's accelerating. Keys is going in manual. Fingers, they'd be crossed. Tak, to máme za sebou první misi. Příště se podíváme na misi druhou. A chtěl, ty ani jednou jsem neumřel, to jsem frajer teda. Docela zvládnu jsem to docela rychle, takže jsem prostě borec, to se musí nechat za 17 minut. Takže, co jsem vám chtěl říct, takže k Halo se samozřejmě váže i několik dalších věcí, o kterých byste možná rádi chtěli vědět. Je to za prvý seriál Forward Onto Down, který se můžete podívat, dávali ho tuším někde na Cinemaxu nebo někde takhle, ale je to normálně webový seriál, takže ho najdete určitě na internetu. Teďkon vychází seriál Nightfall, který je vlastně takový mezistupeň mezi Halo 4 a Halo 5.
můžete si přečíst knížky, které se odehrávají tak po různu, někdy je hlavním hrdinou Master Chief, jindy zase ne. Jednou se to odehrává během válek s Covenantem, někdy před ním a někdy po nich. Prostě každý si tam najde to svoje a hlavně je to fakt takový pěkný, živý vesmír. Takže doufám, že se vám tahle série bude líbit těm lidem, kteří o Halo vědí vše, co jsem řekl, tak těm se samozřejmě omlouvám, ale chtěl jsem udělat i takový úvod pro začátečníky. No a to je ode mě pro dnešek teda všechno. Vy se mějte krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection se uvidíme zase někdy příště.